Obec Josefův Důl na Mladoboleslavsku nezahálí v investicích do zlepšování obecní infrastruktury. Zatímco o prázdninách zde otevřeli pumtrekovou dráhu pro mladé cyklisty, v první den školního roku se zde konalo otevření nového chodníku do mladoboleslavské příměstské části Depř. Určitě obci pomůže, protože se především zvýší bezpečnost chodců, a tedy to nejenom dětí do depřské školy, ale zvýší se i bezpečnost našich maminek, který zde jezdí s kočárkama za nákupem do Debře, takže je to věc, kterou si myslím usilovali oni mnohé generace našich předků, a nám se tedy konečně podařilo toto dílo dokončit. Tak je to dobrý, aspoň se nám nemůže nic stát, že nás třeba přede auto. Už budeme chodit víc často pěšky, no. Chodník byl vybudován za přispění společnosti Škoda Auto. Slavnostně jej otevřel předseda poslanecké sněmovny Jan Hamáček. Já jsem rád, že konečně byl dobudován tento chodník, protože to je důležitá věc z hlediska bezpečnosti. Každé ráno chodí děti z Josefova Dola do Debře do školy a odpoledne zpátky, a opravdu zejména v zimních měsících to tady bylo velmi nebezpečné. Takže chci poděkovat jak panu starostovi, tak vlastně celému vedení obce i firmě Škoda Auto, protože Škoda Auto přispěla na dokončení tohoto chodníku, a doufám, že se dětem bude chodit, a nejen dětem, bude chodit dobře. Investovat se v Josefově Dole bude i v příštím roce. Plánujeme rekonstrukce v obci Josefův Důl obecních komunikací na příští rok v hodnotě zhruba 3 miliony korun. Bohumil Horáček, první Boleslavská.